went a little like this. And twist. Ahoj, anebo dobrý den. Vítám vás opět u našeho pořadu, který tentokrát zavítal do Litvínova. Tady najdete sportovní halu, která je bezbariérová, pohodlně před ní zaparkujete a kromě sportování se můžete nechat třeba namasírovat anebo posedět ve sportovním baru. Sportovní věci mám, tak jdeme na to. Multifunkční krytou sportovní halu najdete v Ruské ulici nedaleko centra Litvínova. V provozu je po celý rok a svým návštěvníkům nabízí možnost zapůjčení veškerého sportovního vybavení. Otevřeno je každý den od 8 do 22 hodin a pozor, povrch haly je šetrný a minimalizuje zatížení kloubů sportovců. Do tenisové haly Temba si chodí zahrát tenis i velký světový hvězdy litvínovského tenisu, že jo? Třeba tady Alenka ta svýho času čtyřikrát porazila Martinu Hingisovou. Je to tak? Je to tak, v juniorském věku. A dokonce si hrála na French Open? Ano. Tak jak často sem chodíš hrát? Teď už si chodím zahrát jenom jednou za 14 dní tady z Miry. Uh-huh. Už kdybych chodila častěji, tak bych jí to mohla kazit. Aha. A budoucí hvězdě. Budoucí hvězdě, přesně tak, protože ty trofeje, co tady máme, to není jen tak, to je za první místo na Australian Open ve čtyřhře. A to je za první místo na Roland Garros, tedy na French Open, taky ve čtyřhře v juniorce. Je to tak, Miriam? Je to tak. Prosím tě, ten povrch, na kterým se tady hraje, je to srovnatelný třeba s těma turnajema, kde hraješ jakoby to WTA? No, je to srovnatelný hodně, protože si myslím, že hodně podobný ten, co byl v Austrálii. Mm-hmm. Jinak je barvově trošku odlišný, ale jinak je to fakt vlastně úplně skoro stejný nebo podobný těm, co hrajeme na těch ITF-kách, ty vlastně světový turnaj juniorský, mm-hmm. anebo na ty WTA a ATP. Mm-hmm. Hele, prosím tě, ono to je nějak jako, že to tlumí, je to šetrnější jakoby třeba na klouby. No, na ty klouby, že to je měkčí a ten mm-hmm. dopad je na ty klouby lepší. Jasně. Mohl bych vás na závěr poprosit o takovou krátkou tenisovou exhibici? Jo, určitě. Tak takhle hrajou světový tenistky. Tady v Litvínově, v hale Temba. Tak holky, jdeme do toho. Je po tenise, teď se za náma hraje nohejbal a v případě potřeby se tahle hala dá přestavět na volejbalové hřiště anebo florbalové hřiště. A já si jdu teď čutnout trošku nohejbal. Sportovní hala v Litvínově je poměrně mladá. Návštěvníkům se poprvé otevřela v červenci roku 2011. Kromě tenisové haly je k dispozici také hala badmintonová s nabídkou 4 kurtů a možností zapůjčit si jak raketu, tak košíčky na recepci. A
Tak Martine, díky za hru. Díky, díky. Moc jsem ti to nekazil, viď? Ne, trošku, ale tak to je v pohodě. Pohodě, ale vyhráli jsme, ne? Jo, jasný, jasný. Jak často chodíš na badminton sem? Třikrát týdně. Tak to je super, je to na tobě vidět, hraješ výborně. Předpokládám, že vybavení je tvoje. Jasný, to mám svojí. Tak jo, super. Vy co vybavení nemáte a třeba byste si to chtěli zkusit, tak vám to tady všechno určitě půjčí. A já ti děkuju ještě jednou a už mířím nahoru do tělocvičny. Ahoj. Díky, čau. Ahoj. A já už jsem na tréninku litvínovského ski klubu, tedy litvínovských lyžařů. Jak často tady, Honzo, trénujete? Máro, tady jednou týdně a jednou týdně na Klínek. Úterky tady, ve čtvrtky na Klínek. A co tady trénujete? Kompletní suchý lyžařský trénink. Mm-hmm. Takže nejenom lyžaři, přátelé, ale power yoga, posilování, jumping a už za okamžik třeba twerk. A já už jsem dorazil na hodinu twerku, to je instruktorka Veronika. Veronika, co to ten twerk vůbec je? Tak twerk vznikl z dancehallu. Twerk vlastně znamená twist a jerk. Twist to je kroucení pánví. Krouc, výborně. A jerk je zase ven, zadečkem, anebo dovnitř. No. Takže z toho se skládá celý twerk. Jo, chodí na to chlapy? No, chlapy nechodí. A můžou? No můžou, ale u chlapů to přece jenom vypadá trošku jako jinak než u těch ženských. A já to ale zkusím, jdeme na to, jo? Zkuste to, pojďme na to. Musím uznat, že twerk více sluší ženám. Pány, ale samozřejmě i dámy tedy pozvou na další aktivitu, kterou je crossfit, což je tréninkový program, který zlepší fyzičku a perfektně zpevní tělo. A po příjemně stráveném čase na cvičišti je dobrá relaxace. I proto Tenba Litvínov nabízí celou řadu masáží, od rehabilitačních přes relaxační až po masáž baňkovou nebo detoxikační. A já už se ptám, která z těchto masáží je nejpopulárnější? Tak nejvíc chodí klienti na záda, šíje a nohy, protože jsou to sportovci. Mm-hmm. Je důležité se objednat na masáž? Samozřejmě. Dostanou kontakt na recepci na moje telefonní číslo mm-hmm. a my se s klientem automaticky domluvíme, na kdy mm-hmm. je to potřeba. A já právě na recepci mám namířeno a vy si masírujete dál. Mějte se hezky, naschledanou. Potom, až dosportujete, tak si tady na baru můžete dát třeba energetický nápoj, nebo klidně i pivo, anebo třeba kafe. Pro stálí členy jsou tady pochopitelně nějaký ty výhody. No a bližší informace o hale Tenba jsou tady na těch webových stránkách. Tak sem určitě přijďte sportovat. Čus.